Je to originálně česká škola, cvičíme tady v Olomouci už z minulého století, od roku 83. Tak a můžeme odstartovat. Vidíte tady takovou situaci, která se může stát. Chlapec telefonuje s mobilem, je přepaden, ale vidíte, nechce dát mobil jen tak zadarmo, brání se pomocí techniky kopu. Ještě znovu ukázka jiná, vidíte, že se nedá. A že se dokonce i přesně trefuje. Škrcení ze zadu, opět technika kopu, velice účinná technika, velmi bolestivá technika na těch spodních partí, pánové jistě vědí. Myslím, že potleska to. Nadějný talent. Sebeobrana ženy. Zase vidíte, nedá se, brání se, jak to jenom jde. Vidět, že i ti junioři se snaží ty techniky provést, dostat se k nepřijatelné oběti. Pokus o úchop, a se vyhrnout technice. Vidíte, že i je slabší, že tam slabší postavky se může bezpečně bránit. Určitě. Naše umění cvičí i teda starší lidé, nemáme je tady dneska, ale i lidé kolem 50-60 let cvičí u nás. A od kolika let třeba můžou děti navštěvovat sebeobranu? No tak cvičili jsme i v mateřských školkách, ale ten optimální věk je aspoň těch 8 let, 10 let, tady od tohoto věku. Šikana ve škole? Šikana určitě nedostane pomoct spolužákovi. Ale pokud ten člověček ale reaguje překvapivě přesně, tak je schopen zvládnout situaci. Pokud se tam míří na ty správné partie, takže opět náš junior, dokonce i proti zbraní. Cvičíme bez zbraně, cvičíme ze zbraní, i proti zbraním. Takže ten náš systém je velmi univerzální. Proti všemu a proti všem. Velice přesné techniky. Kluci, koukejte se, co všechno můžete umět. Teda vlastně i holky. Škoda je, že se obrana se neučí ve školách, chtěla by se učit, neučí se ve školách. To je velká škoda. Když se na vojně něco naučili, to dneska také nehrozí. Takže jediná šance, musíte do bojového klubu. Kdo by se chtěl přihlásit, tady v Háčku máme stánek. Představím hvězdný tým. Petr Železňák, Soňa Šustrová, Dalibor Fiala, Kristýna Hrozová, Jan Poštulka, magistr Krajíček, a stejně Železňák, poslední dva jsou mistrovské stupně v Čežicu. Rádi jsme vás tady viděli, tak jsme tady předvedli vás tím naším hostů. A v pavilonu H, kontakt na nás, díky, mějte se hezky. Děkujem, takže možná další operace, jak jsme slyšeli, nejenom pro kluky, ale také pro